Ahoj, děti! Dnes si představíme nové písmeno. Takže pojďme se podívat, dopoznáváme abecedu. Tento typ cvičení již znáte, takže prosím, přerušte video, vyřešte a potom se vraťte. Já to vyřeším také a svá řešení porovnáme. Děkuji. Víš, víte, jak se jmenuje nové písmeno? Já ještě ne. Takže já si vyberu tady modrou pastelku, políčka s prázdným kruhem. Modře vymaluji. Jo, tady ještě nahoře, taková špička. Hm? Aha, a už se mě tady objevují nůžky. Nůžky, nůžky, slovo nůžky začíná na N. Tak. Druhá pastelka červená a plné kruhy vybarvené. Ano, je to hledané písmeno, takže tímto hledaným písmenem je písmeno N. A já mohu přečíst, jak je nadepsaná stránka N1. A jdeme hledat další předměty, věci. Které začínají nano. Tak co vás napadá? Mhm. Nano, n. Aha, že by, už něco slyším, a teď už to slyším od mnoha z vás. Ano, je to nos. Nos, další obrázek. Tohle vypadá na nějakou rostlinu, tak tady není nic. No rostlina to bude. Dokonce tady vypadá nějaký květ, květina. A už znalci říkají, že je to... Ano, narcis, narcis, jedna z prvních jarních květin. Mhm. A třetí obrázek. Tak, tohle vypadá na nějakou rukově. Čeho? No, někdo už to říkal, to byl dobrý typ. Ano, nůž, nůž, takže narcis, nůž, nos a ještě ty nůžky, takže jsme si představili písmeno N. A na závěr, ano, sestavíme. Roto abeceda nabízí tyto součástky, a ze kterých takhle krásně můžete N. Sestavit. Výborně. Takže jsme si představili nové písmeno N.